dohraje ta písnička. Říkala, až dohraje písnička. To jo, to jo. Já ti dám, počkat. Ještě jediná bude, jaký bude. No, zatím je celý, vol. Dělej, dělej. Počkej, počkej. Já bych kašil. Já nemůžu už. Jak nemůžeš? A co to je? Nemůžeš. Svět je v ohně, udělaj něco. Svět je v ohně. Svět je v ohně, udělaj něco na tom taboretu. To YouTube bude čumět, vole. Paráda, vole. Co, dobrý? A teď co? Teď, teď. Samý videoklipy, vole. Já už už, Odkočím, mám žížeň. Žízen, jo, tak a daj si pivač. Já si vezím, já tu umím. Ahoj. Ahoj. Kabiko, já si vezím. Co si brýš, jo? Paráda, bo. Ahoj. Ujla, to je zůst, to se bubí, co?